den, milí diváci. Já mám tady vedle sebe takové sluníčko. <laughs> Alita Zaurak, ahoj Alito, buď u nás vítána. No? Ahoj Alžbětko, zdravím, zdravím diváky a Samozřejmě Děkuji. naši diváci tě znají jako astroložku. Ty si říkáš astrologině. Ano, ano, to je takové. Hezčí možná. <laughs> to už je asi hodně horoskopů, co máš za sebou, co jsi vytvořila, no, se stavila. Ano, ano, já to tedy nepočítám, ale asi to půjde do tisíce. Určitě. Možná no. To už je několik desítek let praxe. Ano, ano. <laughs> no moc se těším na povídání s tebou. Taky. My jsme v takovém náročném, stále náročném období. A jak se tomu říká Kali že? No, Kali anebo taky ta 20. léta, když dáme menší fokus, tak <laughs> <laughs> doba rozdvojenosti a zmítání se. A to to no je Tak a různě se to dá pomenovat. Co říkají hvězdičky? Co říkají planetky? Jak jsme na tom? No tak za prvé ten rok 23, já jsem ho nazvala Rok božského nasměrování, anebo taky přesměrování, ne, mm -hmm. je to trošku jako dodatek jemný. Je to rok Marsu a číslo 7, číslo Saturna, což jsou dvě takové strohé planety. Mars samozřejmě vyžaduje, abychom se nějak prostě rozhodli, pohnuli, posunuli. Saturn zase nám dává teda ten takovýto, vymezuje nám ty mantinely, určuje ten směr, no a odsekává. To, co už nemáme dělat. Takže ten rok cítím, že je tak jako o tom, co vlastně dělat, k čemu to naše konání vůbec směřuje, jak vůbec přistoupit k sobě, k životu. Tudíž ty hlavní klíčové otázky se mohou týkat třeba i práce, profese, ale klidně i ostatních oblastí. Prostě to nasměrování, nechat se nasměrovat, pokud možno po dobrém doporučuji. No a ten klíčový, ty klíčové momenty. Podle mě už vlastně nastaly. Nejvíc intenzivní byl ten, ty, byly ty první tři měsíce, hlavně březen roku 2023. Klíčový vlastně úplně moment za celý rok je vstup Pluto do znamení Vodnáře. To bylo 23. března. A to je událost, která nastává jednou třeba za 20 let, kdy se ta velká planeta mocná, prostě ten. Ten kolos. Pluto, nebo to pluto, kolos takový ten vlastně mocný, vlastně můžeme si dát personu jako třeba zrozence ve štíru, jo, nebo nějakého prostě buldozera, říkám, protože je takový buldozer, který reje prostě do všeho transformuje. A v tom vodnáři je to pro něj náročná situace, je tam v pádu protože vodnáři jsou také známí tím, že jsou takový jako intelektuálové, to vzduch a chtějí se prostě rozlétnout už jako tak jak do toho vesmíru. No. <laughs> a Pluto zase, pokud bychom vzali, že jako je ten štír, štír z vodnáře mají napětí, tak Pluto tlačí dolů. No. Takže bychom z k nebesům, jak praví pasy <laughs> jsme se zemi zpěti, takže Pluto tlačí dolů a vodnářce nahoru, tudíž ty turbulence, které už vlastně přišly s tím uranem v Bíku od roku asi 19, 19, kde uran je taky v pádu. A taky zase vlastně obráceně Bík chce si krásně žít, jak říkáme už, aby to bylo zase normální, že jako dřív a pohodička. Tak ten uran říká, jde pak, jo, nebudeš, už nebude žádný normál. A nutí prostě to lidstvo celé udělat nějaké ty změny, ty posuny, které ve výsledku přivedou k tomu zlepšení. Jenomže prostě může to být jiné zlepšení, než si teď jako, si třeba neumíme ani představit ještě. No založené zase na těch tedy změnách a posunech. Takže tyhle dvě planety se teď obě jsou v pádu, obě chtějí prostě nějakou tu svobodu posuny, ekologické změny, finanční změny, ekonomické politické. No, a teď ta turbulence teda houstne, řekněme, od, od toho března 23 e, pár měsíců až do toho června. Pluto bude ve Vodnáři a bude se vlastně, no, vlastně pozorovat, co to udělá, když takhle ty, ty planety se takhle ocitnou obě v tom pádu, vzájemně propojené. Tak to je taková jedna věc. A... a od toho června se to pak zase trochu uklidní, se ano, nám ano. uleví. Ano, on se ten Pluto zase vrátí do toho kozoru a bude ještě říkat lidičky, ještě prostě pojďte zase se soustředit, něco ještě ukončit, dotáhnout, pracovat na své zodpovědnosti nebo na takové, ano, nezávislosti. Jo? Protože Pluto v kozoru byl už asi od roku 2008 a naznačoval pomaličku, že si tam tak jako jel a... A říkal, hele, jako useberte se všichni, vytvořte si nějakou svoji, třeba i vlastní práci, nebo buďte takový jako nezávislí. Ve zdraví velmi důležité převzít odpovědnost za své zdraví, to jsme si všimli, když ji nepřevezmeme, tak ji převzal někdo jiný. Takže za zdraví, za vztahy, prostě ve všech oblastech jsme se měli tak jako spevnit, soustředit a to ještě bude tedy dojíždět, jo, ten Plutov v Kozoru ještě tam bude pár měsíců, pak vejde do Vodnáře, pak zase se vrátí. To teď přesně nevím ty datumy, ale bude to až do roku, myslím, 25, taková jako taková turbulence. No a pak další úžasná událost, taková, řekněme, menší, ale taky významná, to je vstup Saturna do znamení Ryb 7. března. A to je jednou za 30 let, a tam vlastně zase se máme více. V podstatě se vrátíme částečně do 90. let, můžeme říct, někdy do toho roku, myslím, to byl 94-95, kdy možná si, ty si jistě vzpomeneš, nebo mnozí, že nastal intenzivní zájem o spiritualitu, duchovní poznání, o, ano, ano. ať je to ve východní moudrost, tak u nás to bylo jasné, bylo bylo po revoluci a prostě byl potom takový jako hlad, ale ono to bylo i celosvětové, nebylo to jenom proto, že tady to bylo vlastně do té doby jakési tabu. Takže byla, byla taková úžasná doba. Saturn vlastně nás soustředil na skutečnou spiritualitu, ne jako třeba jenom náboženství, chodit do kostela tak, ale prostě na takové to vždycky Saturn má rád, když je to se jde k podstatě. No, takže, takže, doba, a teď uběhlo doba teda Saturna v rybách, 94, 95, a teď uběhlo těch 30 let a my třeba, kteří jsme s tím tam začínali, tak můžeme si buď užívat těch výsledků, že částečně, jak jsme to 30 let teda, čím jsme si procházeli uh -huh. na té duchovní cestě, ja. ale také můžeme ještě být tak jako, jak to říct, tím Saturnem vedení nebo stažení, nebo bude odseknuto, to, co je třeba iluzorní v té spiritualitě, nějaké prostě přebujelé nebo prostě nedobré nebo temné nějaké, že? nebo podobně nějaké prostě tyto věci, takové ty haluze různé, protože je to vlastně Saturn na u Neptuna, takže Neptun mohou být i různé prostě iluze, podivné věci, které i v té spiritualitě se najdou. Takže ona nás zase tak jako postaví dolatě ten Saturn, jak takový přísný duchovní učitel nebo takový sádhu, přísný. Znám z Indie, jsou takový drsní, někteří milující, ale, ale jako přísní. Rozhodně to není jako ve zlém. No, takže to je taky fascinující situace, která se bude bude trvat ještě asi dva půl roku. No, tak to, to taky tedy já jsem to zaznamenala silně, zrovna jsem byla i u moře. Takový jakoby pořádek no, tak, že... v některých uh... chaotických věcech, uh... trochu pokroucených uh, uh... ano, věcech. Ano, takových těch různých... Uh, jako. Obzvlášť duchovní uh... ano, branži. Na, co to je opravdu ta duchovní cesta? My mm -hmm. můžeme říct, že no, ryby jsou to duchovno-spirituelno, to poslední znamení. Ale no, i ta iluze, že? Z ano, ale i tam je takové to, jako starý člověk, je to vlastně od 77 do 84. A ten může být úplně dementní, nebo už takový jako jo, mimozní, nebo plný zahlcený, otrávený, jak bohužel dneska ano. vidíme u starších lidí, toxikovaný. Ano. A, a, a nebo taky velmi moudrý. Nebo právě, což by mělo být správně podle vesmírných zákonů, že je vlastně osvícený, milující, soucítící, chápající, že vnímající ten život synteticky. Ano. Jak prostě takto, jako ta doba, věřím, že se to povede, povede, třeba, třeba naší generaci, jako do toho se zapadne dožít a poté to vědomě tak to prožít období. A teď ten Saturn tak to vlastně chce udělat tu, tu sféru těch ryb, tedy to vlastně to, to, umírání, to, ale odevzdávání se Bohu, umírání ega vlastně, nás tam tak jako prostě po, pošoupnout a nasměrovat, no, případně přesměrovat. No, jako co, co konkrétně to bude znamenat, to samozřejmě už je pak dobré se podívat do svého horoskopu, kde má každý třeba nějaký ten astrologický dům v těch rybách a tam už je pak vidět konkrétně, jak tady to duchovní přesměrování, nasměrování do takového i toho stavu, že tolik věcí nekontrolujeme, kde, že víc je prostě prožíváme, nebo no prostě do, doslova vidíme, že něco prostě je potřeba odevzdat, nebo celkově, že se potřebujeme jako odevzdat Bohu správným způsobem a v některých ty oblasti právě ten dům horoskopu, který tam najdeme, tak jasně říká, kde to má jako být, kde ten Saturn vlastně bude operovat. No a pak celkově ještě tak to je ten Saturn Pluto pak celkově ještě hodně intenzivní byl ten březen protože tam vlastně nastal třeba nastalo spojení Jupitera s Chironem velmi léčivé a hodně intenzivní je taky jako pohyb planet a různých prvků ve znamení berana a to taky souvisí s tím Marzem a tak dále. A je to vlastně, tam je Jupiter, že tam je, teď tam bude Bílá Luna, dneska vstupuje do Berana od půli července v zestupný úzel, Chiron. A pak tam postupně vstoupí ještě Saturn a Neptun. Ale prostě v tom Beranu je velmi živo. A Beran je vlastně hlava, mozek. Jo? Tam je, to je neokortex, to je sedmá čakra, to je první znamení. Takže jako všechny ty vlivy, ať jsou jakékoliv, tak vlastně společný jmenovatel bych řekla je člověče probuď se, wake Aha. up, great awakening, jo, nebo lidé děte, jak říkal <laughs> Julius Fučík. Jo, dělost vlastně jak, no, v duchovním smyslu, ale i třeba v tom politickém, že? E, takže takové vlastně jsou tady ty, ty významy a řekla bych, že to je jako fascinující, že zrovna prostě tohle, tohle znamení je teď tak je tam tak jako tak plno. No, a v tom březnu se to hodně projevilo různými aspekty. Už to nechci všechno vymenovávat, ale, jako, mm -hmm. ale jako velmi velmi silný. vliv. No, silný Takže je tady šance na... Ne, protože se letos mluví hodně o probuzení, o záblesku. Je tady šance aspoň jen, že tady jsou na to podmínky, že jsou podmínky připraveny? Uh, astrologické podmínky, myslíš? Mm -hmm. No... Uh, Úplně, jako ten, určitě jedna z je z toho, že, teda, že, že jako rozsvícení se a probuzení to jako je tam je tam intenzivno. Nebo je tam, <laughs> jak to říct, jo, ty jo, to, vlastně, energie, ano, k tomu to směřuje. Určitě. Ten Beran se nebojí ano, ano. je odvážný a nebojí ano, se to je to malé dítě. Nebojí se ano, udělat ano, ten skok přesně. Ano, je to není zatížený těmi strachy. Určitě, je to blázen vlastně v tom v tarotu, že ano. To souvisí taky s tímto misteriem. Ale kdybych jako chtěla předpovědět nebo pokusit se najít v astrologii nějaké takové prostě momenty, kdy opravdu jako můžeme mluvit o celoplanetárním, silném, mocném i duchovním vlivu na, na, to temeno hlavy, tak by to byl asi až vstup Neptuna do znamení Berana, což je vlastně v roce 25, zase myslím, že bude chodit sem, sem tam, takže řekněme stabilně rok 26. Tam se taky spojí se Saturnem a tak dále, takže to bude, zase toho bude víc. Ale klíčový je ten vstup Neptuna, protože jednak je to teda za hodně dlouhou dobu a jednak se k tomu přidají další vlivy, protože to samotné ještě by nemuselo tolik znamenat. To bylo ještě, já nevím, před těma lety nebo tak nějak, že tak taky se nestal záblesk. Nicméně můžeme to vnímat, že jako Bůh bude působit, Neptun, jako boží síla, boží láska, to nazvat, boží prout energetický, bude působit na naší vlastně sedmou čakru nebo ten neokortex. A e, není to zase dobře ani špatně, ale rozhodně bych to viděla ten, ten moment toho pohybu, třeba kdy ten Neptun bude vstupovat do berana, vracet se zpátky do ryb tak jako velmi mocný a takový jako příslibný o tomu, že se nám nějak víc jako rozsvítí, protože kromě toho, že jsou to ryby a beran, tak ještě z jiného hlediska ta hranice ryby beran je vlastně vrcholem takzvaného atmanického těla. Zase se dá se do hmotný těl naložit na zvěrokruh. Takže pochopitelně atmanické nebo spirituální tělo je vlastně to nejvyšší a zase představuje samozřejmě tu sedmou čakru. Takže jako by ten Neptun masíroval tu sedmou čakru, nebo to naše spojení, nebo to spojení se zdrojem, řekneme třeba, nemusíme říkat třeba s Bohem. A tam se na to takzvaně teda těším, ať to může, jak mi bylo sděleno už asi před dvěma lety, může to pro mnohé lidi být takový jakoby, stav třeba dost nezvyklý, třeba ten Neptun v tom Beranu, jako, při rovnání takové bylo, jako by se ocitli třeba v nějakém změněném stavu vědomí, jako na nějakém tripu nebo něco takového, protože ne, je to prostě, je to, může to být moc. A zároveň vím, že jsou tam ty další podpůrné aspekty, které zase ne, ne určitě nedovolí, aby lidé nějak se zbláznili nebo tak. Jo. Může to být spíš takovém jako dobrém smyslu, to vnímám, jako taková ta, to rozpouštění prostě té, té toho pění na tom, že tady prostě se nějak jmenuju a tady bydlím a to, to, je ta celá realita, to, to, jo, to co vlastně jako tady je takhle lidem vnucováno, že jsou takové bytosti, které si tady prožijí pár desítek let a, a finito, jo, pak brzo, že už musí být nemocný a, a, zemřít že jo, nějakou divnou smrtí, takže to, co mě tady nejvíce... jako by, mrzí, nebo jak to říct, nebo jako, co bych si přála změnit u sebe i u druhých, tak, že by ten Neptun tady mohl tak nějak jako a další planety velké tak nějak posílit. No, ale když to bude dřív, tak budu jenom ráda. No, to je jako o tom žádná, no, ale všechno má svůj čas. To my astrologové víme asi nejlépe, no. Tak asi tak o tom, co plynulé, mm -hmm uplynulých vlivech. Zní to velmi zajímavě, ale to ty se orientuješ i hodně na východ. Sama pořádáš cesty do Indie mm -hmm. a to indické učení má určitý vliv na, na tvoji astrologii, viď? Má to vliv, já sice nejsem jako vlastně, ono máme v védskou astrologii, ano. která je hodně jiná, slo, složitá a hodně jako spirituální, prostě vlastně jakoby bez Bezpodmínečně se spiritualitou, tradiční v Indii. A já se věnuju té klasické západní ano. astrologii. Ovšem je pravda, že jsem studovala ve škole A kde už ta naše jako výuka byla zaměřená vyloženě na propojení astrologie s duchovním vývojem, duchovní cestou. No, ne taková, že by to bylo jako ta astrologie, něco tam člověku poradíš, kdy má jo, začít business nebo tak, tak to vůbec o tom nebylo. Takže mám, sice jsem jako západní ovšem s tím takovým jangovým východním přístupem. Jeden ze základních takových přístupů je, že vlastně my se rodíme, máme horoskop, který má, máme tam 100% potenciál, podobně jako náš mozek, no a my z toho využíváme jenom pár procent. Takže ten můj přístup je určitě jako, že se dá, nemáme se smyřovat s tím, třeba když tam máme nějaké náročné aspekty nebo nějaké karmické ukazatele, tak prostě jako jsem takový jako beranský, nebo jak to říct, martický astrolog v tomhle směru, nebo takový jako optimistický, nebo dětský možná, jo, že jako se toho nebát, nebo ne, nemusíme vidět té astrologie, jenom, že se teda, jo, teď bude to blbý, pak to bude dobrý, jo, takové tady ty, tady ty kliše, nebo takové ty dualistické přístupy. Takže jsem v tomhle směru opravdu ta východní moudrost, nebo vécká moudrost, tak dnes jsem prostě opravdu takto, no, takový je, tak je ten můj přístup, no jsem tím skutečně hodně inspirována. Čili je to tak. Často, no. když třeba v někoho vidí, že to vypadá hodně mizerně, tak přesto v tom najdeš něco pozitivního a motivuješ toho člověka, aby vlastně se zaměřil hlavně na to pozitivní. Nebo? Jako na, na, se, na, to, na to evoluční? Ano, nebo? taky se to tak dá říct. Ovšem, když vidím nějaký náročný horoskop, o, ten můj taky není úplně nejjednodušší, <laughs> tak zase, jo, to je, jak jsme se trošku bavili o té Kaliuze, že z nějakého hlediska je to ano, temná doba, těžká doba, mm -hmm. že jo, tak dále. Z druhé strany se na tu kaliogu stojí fronty, jo, protože pro duchovní vývoj je to ta nejlepší doba. Jak je ta, jo, to temno, tak my o to intenzivně hledáme světlo. Takže ty náročné situace v horoskopech a potom i v těch životech těch lidí, třeba opakující se problémy vztahové nebo nějaké těžké nemoci nebo psychické problémy, i u lidí v našich kruzích se to samozřejmě taky najde. Tak za tam dělám tu diagnostiku karmickou, co si budeme povídat. Prostě je to, jo, nejsme tu poprvé ani a zřejmě ani naposledy. Takže tam se otevřeně říkám člověku, hele, máš to z toho a z toho. Jo? Netvrdím, že úplně čtu minulé životy, ale dá se let, co se tam dá najít, zvlášť, když je těžká ta situace, že ten člověk je ochoten naslouchat. Někdo se, se, brání a říká, že ne, ne, já jsem takový darebák nebyl v tom minulém životě, mu nebyla. To je takový, to není možný, jo? opravdu občas to slyším, neuvěřitelné. Ale často to lidé s pokorou přijímají, anebo dokonce řeknou, že byli na regresi a že tam prostě, že se to potvrzuje, to, co říkám. A pak teda je to je ten krok A, že tak to prostě vysvětlit, což je v té Indii třeba právě běžně Na každém rohu tam je nějaký mudrc, který řekne ano. člověku, hele, ty jsi teď žebrák nebo mrzák, ale to máš jako z toho za prvé, že, že si v minulém životě dělal to a to ale taky ten další krok, jak z toho, jak ven, jak dál. Jo? Takže samozřejmě chovej se dobře, žij prostě radostně, jo? rozvíjej se to, co máš, to, co ti dáno, děkuj, buď děční, stívej bohy, dělej nějaké prostě obřady. Takže já nejsem schopná tady lidem nabízet jako indičtí astrologie, udělám ti na to nějakou puju a bude to dobrý, ale spíš jako radím pochopitelně to, co s čím sama mám zkušenosti, že jako odpustit, rozpustit, ty věci pak samozřejmě jsou, že homeopatie, rodinné konstelace. Hodně se tam dá taky v astrologii proskoumat ten, ten rodinný vliv, samozřejmě, který taky je vlastně karmický, že to je spojeno. Takže zase vysvětlit lidem, že si to vybrali, že tu rodinu. No, takže to je ten, jo, to je ta karma, vysvětlit to, ty příčiny, aby to ten člověk pochopil, viděl ty souvislosti. A pak vyvinul tu sílu, nesmířil se s tím, jako že teď budu trpět, protože třeba jo, někdo řekne: To mám z toho, že mám černou lunu tamhle, nebo v minulém životě jsem dělal tohle. Tak pak zase lidi na tom ulpívají a teď mm -hmm. se na to jako vymlouvají, že teda, tak, tak to mám prostě v tom horoskopu, co se dá dělat. No, takže pak jako je další mm -hmm. věc tu vůli projevit a taky ta boží podpora. Na to poslední leta víc a víc jako lidem nějak sděluji i sobě, vlastně sama to zažívám že to není jenom, že já svým egem tady teď budu na sobě pracovat, ale taky se u mě třeba i pomodlit a pokleknout. A třeba já jsem takzvaně šivajstka nebo ctívačka Boha Šivy a tam je vlastně krásná taková věc, že Šiva není ten, kdo dává, jo, že si mu jako řeknu, bože, dej mi něco, ale ten, který si bere, jo, takzvaný taker. A to znamená, že bere si co, ne jakož něco dobrého, co, co my máme, co máme mít dál v životě, že jo? To hezké kvality nějaké nebo tak, ale bere si to, co my už nezvládáme nést, jo? různé strachy, různé zátěže, různé prostě takové ty sajrajty. A zase je třeba si mu o to říct, že to je, to je další věc. No, takže takový, tak já to takhle různě spoju, ty svoje zkušenosti vlastní i se svým horoskopem, i na své duchovní cestě. A tak jako, když můžu, tak když je nasloucháno, tak nějak jako inspiruju. A asi tak v tom by to, v tom by to bylo. Ale určitě nemůžu jako, přehlédnout, že v tom horoskopu jsou náročné aspekty a jenom jako to ignorovat, ale skutečně jak říkáš, zaměřit pozornost i na to dobré. Ano. E, to určitě, už ten celý můj výklad je takto koncipován, jako, jako nestraším, že jo? nebo neříkám takový nějaký špatný zprávy, jenom, že to, to je prostě, už nikdy nebudeš mít tohle, nebo tohle. Jo? To taky bohužel se pak dozvím od lidí, že někdo jim to řekl, nějaký astrolog, numerok, že ty už jo, třeba nikdy nebudeš mít děti, nikdy nebudeš mít peníze, jo? nebo něco takového. Tak to jsou taková ta zaklínadla. S tím se musí velmi opatrně. Prostě je to velké umění, neříkám, že to, to zvládám, jak to tomu člověku říct. A ještě sledovat to, že no, tu zpětnou vazbu, nebo si představit, že mě by někdo něco takového říkal a jak by mi bylo. Jo? Takže mm. jako, to, je, to se stále učím. To je jako, a ta kombinace východu a západu je velmi dobrá. To je takový doplňující. Ano, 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 jsem tady prostě. Na tom, ano, v tomto světě, kolikrát, když jsem delší dobu v Indii, tak, tak se tak jako dívám zpět sem do té reality, Já to snad není možné, že zase se tam jako vrátím a zase mi vrátí ty jo, ty myšlenkové, takové třeba prokrastinace, jo, takové ano. různé ty západní věci, ale s každým návratem se to se to zlepšuje, mm -hmm. no, jako to je to perfektní trénink v podstatě. Ty tam pořádáš i zájezdy? taky poznávací e, zájezdy? No ano, ano. Dá se říct, že nějak mnoho, mnoho let, no už asi od roku 2008, čas od času dělám takovou, vyhlásím takovou cestu, nebo spíš pouť někam, buď do Himaláje indického, nebo na jich, do Jižní Indie, do krásných chrámů, silových míst. E, takže... Dá se to tak říct. <laughs> Zájezdy. No. To znamená, jsou to takové poutní výpravy. Cesty. Takové výpravy, no. <laughs> Taky no, no, no. takový zájezd. Klasika. Ano, ano, ano. Čedokem, ano, ale s to... alitou. <laughs> no ano, určitě si to neplést dokem, protože se mnou to není žádný, žádná někdy ani procházka ružím sadem, protože schválně, nebo ne úplně schválně, to bych neřekla, ale mám ráda cestování takové spíš jako baťuškářské, jo? takové, mm -hmm. že se jede třeba veřejným autobusem, vlakem, že se prostě chodí hodně do míst třeba, kde, kam nechodí vůbec turisti, třeba v Indii, západní turisti, to je spíš pro ty Indy a tak. Takže někdy musím být až sama citlivější vůči lidem, aby to, aby to, jako zvládli. Ale většinou je to, je to, jako přijímáno krásně, že jsou taková prostě dobrodružství. Hmm. Je to zážitek na celý život. Asi jo, někteří lidé to, mi to dávají tu zpětnou vazbu, že, že to byla nejlepší cesta jejich života, nebo nejsilnější, hmm. což je, je krásný, no, no radost. Když budou mi diváci zájem, kde najdou termíny? Já mám, já mám web alitazaurak.cz, teď tam vlastně tam se můžou jednak přihlásit k odběru newsletterů, nebo sledovat můj třeba kanál, zprávy z nebe, YouTube kanál, tak tam to vždycky taky říkám. Ale teď nejbližší cesta je k hoře Kajláš a to ještě potřebuji opravit na tom webu. Bude to teď na podzim, protože k té hoře Kajláš se dlouho nesmělo kvůli, no vlastně v té minulé době. Bylo to zavřené v minulých letech a teď se to už otevřelo, takže kdo by měl zájem, je to velmi mocná cesta, která může úplně změnit život, protože Kajláš je vlastně sídlo právě toho Boha Šivy. Takže po tom obejítí té hory se ten život opravdu může změnit. Nevíme přesně ještě jak, ale, ale určitě k lepšímu. No, tak, takhle se to zatím mohou diváci dozvědět, prostě mrknout na ten web, a, nebo si mi napsat, třeba abych je informovala maila nebo tak. Ale to, co bys chtěla na závěr divákům popřát, doporučit? No, co bych chtěla popřát a doporučit? Jak zvládat no. jak současnou a, situaci? Ty tlaky no. na nás? Ano, no tak určitě mohu jedině říct to, co dělám <laughs> já sama, co mě pomáhá. A to je to vědomí, že jsem milovaná Bohem. Bůh miluje to. Vím, že to vyzní pro někoho nábožensky, ale já to nějak vnímám od dětství nezávisle. Na nějakých církvích a tak. A víc a víc, prostě když mě napadnou takové ty myšlenky, že jsem sama, nebo že co bude dál, nebo jestli co bude finančně, co bude ve vztazích, zdravotně, strachy, obavy různé, tak se prostě rozpomínám, že je takový jako, já tomu říkám, nebo vnímám to tak, že je takový jako tatínek třeba, je který prostě mě tak jako miluje a valí na mě prostě ten, ten prout té podpory a té hojnosti a, a, i toho zdraví a prostě všeho, i té, i té moudrosti, cokoliv potřebuji vědět. A jediné, co stačí, že se tomu otevřít, říct si o to. A pak je to, to je jedna věc, a pak srdíčko prostě otevírat čistit, protože ta srdeční čakra je naprosto zásadní, v tom se shodují snad všechny duchovní cesty, všechna učení. A to, jak, to, že se to tak ne, nejsme od rána do večera, jak sebe milující, tak milující prostě všechny ostatní, je dané tím, že je prostě ta srdeční čakra, jak to říct, taková jako stažená nebo poškozená, nebo máme zlomený srdíčka a tak dále. Celkově tady nic moc tomu nenapomáhá, že všeobecně abychom se to otevřeli. Snad jen to, že třeba teď je jaro a rozkvětají květiny <laughs> můžeme chodit do přírody a čichat ke kytičkám a, a tak, jo, kochat se. Prostě to taky vlastně je taková terapie nádherná. No a pak ta práce, že abychom tu to, to srdeční čakru e, otevírali, kultivovali. Prostě zase to všichni, že znají. Zase jsme tady zpátky u toho toho práce třeba s vnitřním dítětem a tak. Bude skvělý tranzit, mimochodem bude Jupiter ve spojení se vzestupným uzlem 3. června v Bíku. Znamení Bíka je ještě vzestupný uzel a to taky souvisí s tou srdeční čakrou z Venuší. Takže buď takové využít třeba i tu astrologii nebo významné momenty, nové úplnky, pracovat s tím časem, ale když vás nemusí každého to třeba zajímat, tak vyloženě se znova a znova vracet do toho srdíčka s pomocí toho, toho, napojení. No a taky se samozřejmě uzemnit, že přitom <laughs> to je další. Takže nic nového, absolutně nic nového pod sluncem. ale prostě mě to, mě to opravdu pomáhá a ať jsem se pokoušela vymyslet něco nebo chodit někde jo, nějaké super nové metody nebo nějak to prostě obejít, tak, tak nic. a, a jsem za to ráda, že teda to staré dobré jako platí a funguje. A jak, jak, jsem to vlastně vnímala už od dětství. to vlastně ty děti v nás to věděli, že to. Ano. Nebo jako děti jsme to věděli a teď stačí se jít se poradit někdy se sebou. Máš pravdu, co je víc, než se cítit být milovaná no. vesmírem, Bohem. Ano, ano, nezávisle na tom, jak to je. No, životem. Ano, ano, ano. Moc děkujeme. No, na zdraví. A budu se těšit na příště. Ano, víte. <laughs> Namaste.